projektem z Ukrajiny mezi nás se pouštíme do sousedských akcí, které organizujeme každý měsíc. Ty akce pořádáme hodně venku, před budovou kostela nebo tady takhle před farou. A snažíme se udělat takhle otevřený s hudbou, se světlama, s ohněm, aby to ty lidi přitáhlo a pozvalo k nám. Tak to jsme měli vlastně hrozně hezkou zkušenost s tím, že se k nám přidávali i lidi z ukrajinské komunity, která žije v okolí, a přicházeli a ptali se, co se tady děje a co tady děláme, jak to probíhá. To mě právě řeknula kamarádka, že jsou tady takové nějaké improvizační věci, že já můžu milovat. Takže tak jsem se dostal tady. Pro uprchlíky je to hodně důležité najít tu svou komunitu, protože když se tady přestěhujeme, nic neznáme. Je to dost příjemné. Vždycky je to pro mě trošku těžko tady přijít, ale potom vždycky odcházím s dobrou náladou. Je to hodně důležité pro nás mít takové místa, kde můžeme najít svoje lidi a myslím si, že jako v některém smyslu najít sebe zase přes ty nové lidi.